Znovu extrém. Kde? Bomby! Apokalyptická věc. Uzavřeme, uděláme nějakou tu tečku za dnešním rok talentem. A zrovna to vyšlo tak nějak na nás, že to tady dneska úplně zakončíme. A jinak bych chtěl poděkovat pořadatelům, místním obyvatelům Dobromilic a všichním takovým, co tomuto festivalu přispěli. Já si myslím, že dneska byla atmosféra úplně vynikající. A snad se budete jinak bavit dobře. Už to nebudu obkecávat, protože už mě tady všichni drbou. Dáme si první věc. Vysáč. Já vím, že to já, že zasluhuju.
Takže to byl Vysavač. Dáš si pivko? Jo, dej si. Just your steps. Economy. Economy.